Po 11 dnech od narození se první dvě mláďata odvážela se skupinou vylíst ven z boudy. Tady jsou 4 a kousek stranou je trochu menší, slabší mládě. Tak a tady je to 5, trošku menší, slabší mládě, ale samice si ho určitě za chvilku zase objeví. Sameček zanechal krmení, všimnul si mě, tak hned přiběh mláďata hlídat a pozoruje mě.